Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnešní video bude o tom, jak být produktivní a zároveň, jak by vypadal můj ideální den v těchto těžkých časech, kdy se snažíme zůstávat doma a teďkon je 7:45 a já vylízám z postele, už se rovnou přivlíct a začít cvičit, ať se to nemůžu nebo nestihnu rozmyslet. S radostí po ránu pouštím nějaký playlist, který mě nakopne. Mám ráda na Spotify cardio. I když zrovna neděláte cardio, tak jsou to většinou dobrý písničky. Po krátkém cvičení padne vždycky dobře sprcha a vždycky hezky rozproudí ten organismus na ráno. Chtěla jsem ještě objasnit tady tu denní rutinu, nebo jak to nazvat. Ne, produktivní den, tak. Že právě, že se jedná jako o takovou ideální denní rutinu, nebo o takový prostě produktivní den, jak za sebe dostat co nejvíc, ale rozhodně to není moje denní rutina, to vůbec nechci, aby tak vyznělo, protože to vůbec nezvládám. Ale právě, že vím, co na mě třeba funguje, nebo tak, abych měla ten den lepší nebo produktivnější a snažím se to zapojit a třeba i předat vám. Tak jo, chtěla jsem se učit od 9 do 12 a už je 9:30. To jsem to trošku nezvládla, ale znáte to, prostě snídaně s rodinkou a tak, no, takže u toho strávíte nějaký čas, povídáte si a ani nevíte jak a zmizí to. To nevadí. Každopádně teď se do 12 jdu učit, takže můj tip, vypnout si všechna upozornění a prostě zavřít se v pokoji nebo prostě někde a fakt si dělat tu práci, říct, ať vás neruší, že prostě, že se jdete učit nebo že jdete pracovat nebo cokoliv děláte. A prostě se do toho vrhnout. Samozřejmě neříkám, že ty 3 hodiny v kuse máte prostě něco dělat. Můžete si dělat menší přestávky. Tak fajn, je 11:58. A já už jsem vyčerpaná, už nemůžu, už to nechávám být, protože už tomu ani moc nerozumím, čtu si větu, kterou bych normálně přeložila a přijde mi, že nevím nic. Já jsem si totiž nedělala moc pauzy. Vypadám teď docela vtipně, ale to je jedno prostě. Teďkon jsem vyběhla s Daisinkou na procházku na vyvenčení a teda musím říct, že mám vždycky podcast v uších. Tak fajn, teď jsem udělala asi 5 cvičení z angličtiny a teďkon je čas na odpočinek. Kolikže je? Jsou nějaký 4 hodiny asi. A teď je čas na takový to dělání všeho možného. Takže bejt s rodinkou, koukat třeba na film, editovat video, co mám taky v plánu. Nebo prostě, nevím, kreslit si a takovýhle věci. Z nějakého důvodu se mi včera nenahrálo rozloučení, nevím proč. Takže se s váma rozloučím takhle, zatímco už stříhám video. No, mějte se krásně, uvidíme se příští týden. Pokud se vám video líbilo, tak mi dejte vědět do komentářů, dejte like nebo odebírejte, moc mě tím podpoříte. Příští týden plánuju natočit receptový video, protože si myslím, že teď všichni hodně vaříme. A kdyby vás ještě napadlo cokoliv jiného, co byste chtěli vidět, tak mi můžete dát vědět. Já jsem původně natočila video, co dělat doma,
ale přijde mi, že to teď vydává každý, tak jsem se rozhodla to nevydat a místo toho právě vydám tu produktivní rutinu. No nic, někdo vrtá, tak já jdu.